Rick. Tak, jak jsme na tom? Čau, čau. Tak, co potřebuju? Tady nic. Moc špatný čudík. Tak, mrkneme se, co tam potřebujeme, všechno. Tak, jak jsme to tady skončili teda? Tady to máme připravený. Plus minus. A tady to postavíme jak? Jak to tady dáme?
Řekněme, že tady bude koridor, inženýrská síť. A jak to tady udělat? Řekněme. Tedy. Jak jsem to tady měl v plánu včera?
Jo, takhle. Pravotočivě nebude, nechme to takhle. Trošku tlustší stěna. Pojďme to hned tady, když už jsem v tom.
Já jsem tady nedával šneky. To je divný. No tady jsou. Skleroza. Šneky. Šneky, šneky, tady. Potřebujeme něco z toho. Ať se nemusíme vracet. Pět poukavek, super. Tak, kde jsem to nedal? Kontrola. Tady je. Tady je to v pořádku. Pak budu muset asi přidat maličko elektřiny. Už to chce palivovky, no? Co se tady flákáš? Jeď! Kůželína. No jo, pak ještě uhlí musím tady nějak přivést nějakým systémem. Ačkej, to mám tam, to mám tam. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest.
Tak já se tam trefím. Hlavně, že mám chudy, no. Občas to je spíš na zlost. Tak, kytni se. I. Tak. A tak nám to úplně esteticky nevyjde, ale nevadí. Maličko. Maličko drvátko. Tak 120, 4x120, ještě musím tam tu, tady tuhle část nějak udělat, ale jak? Hmm.
Pak seš tady. Počkej. To je. Udělám malou úpravu. Ale tyhle, já ty chvíli asi sundám. Dáme. Teď se jenom trefit, že? Ještě kusek. Ještě jeden zik. Řekl bych. Pak to není úplně natěsno. A je to lepší. Buď se mi to zdá. Ale to tady mám. Šejdrem. Dobrý. Akorát nevím, proč jsem tady udělal tady tenhle, ale... Dobrý. Zatím to tak nechám. Kdyby se nám to hodilo. Tady to uděláme jak? V podobné vzdálenosti? Jo, takhle. Co si říkal, proč nemůžu
So what? Nepustil mi pas? Hajzlík. Maximálně konzumace 3000. Půlka továrny stojí. Tady ještě musím přivést uhlí nahoru. Tady mám tom maličko zrcadlově, že? A tam mám prostor. Vedle. Jak tadyhle. Já můžu se trefit po každé, že jo. No, teďka mi řekněte, s čím se tady překrývám. Takže teďka dělám 30 za minutu, 120, 240, 480 za minutu. Prozatím. Asi bych pořešil to uhlí, že? Ať vím, jak to mám nahoře dělat. To tady úplně nepotřebuju. Si tohle. Spíš bych potřeboval ještě maličko betonu, nebo bude to stačit? Jo,
prvé řadě musím udělat zastavku. Dvakrát a... To tedy, když bedkulírujeme. Řekněme, že... Tady uděláme... To je, já si zapomenu, když to úplně není problém, že jsem si zapomněl křemen. Se bude stačit, ne? A tady můžu udělat okna. Když zatím... Tyhle, tak tref se tam. Já nemám plechy. Nebo mám? Mám. Tak tady mám elektřinu. Jo, to je mi vlastně chybí. Vstup. A. Že to tady musíme...
poet. Pixelbot. Ať nespadnem. Dáme svůj lidi. Tak. Teď se musíme trefit. Kde končí uhlí. Tak pozoruju, že tady budu mít maličký problém s kopcem. Maličký problém s kopcem. Řekl bych, že jsem čtverec na levo. Ten mrzde, jak mi to tady bude čouhat. Čau, čau. Ještě čtverec. To už by mohlo být. Přesně ne. Já potřebuju ocel. Začít dělat a potřebuju přitáhnout uhlí. Nějak dobře. Koukám, že tady mám špatným směrem okno. To musím nějak šikovně rozhodit. Čtyři pasy. Ale mám pocit, že nepracoval na šachtě. Pokud jsem poslouchal dobře.
Tak. Teďka musíme... nevyšlo. Já jsem si myslel, že to bude vejška. Tak, jak to tady vyšpekulírujeme? Ty pojď sem. Vypadá to úplně na prd. Jedině, že bych dal... To musel udělat asi, aby se to nekřížilo. Tak, teď to je jen propojit. Tady mi někde chybí. Jo. Já si to myslel. Kdyby to mělo fungovat? Ne, ještě ne. Už. Já myslím, že jo, akorát tam nemáš nastavené ikonky nastavení u sebe. Tak, jak jsme na tom? Já jsem odložil střepy. Zase? Hele, bedinka, já jsem si říkal, že mi tady někde svítí. Jo, mám tady střepy. A dokonce na všech dolech. Tři sta za minutu,
1200 uhlí za minutu. Tak, jak to tady... Jak to tady uděláme? Jak to tady připojíme? Dáme tady okno, ať se nezřítíme. Ať nezhynem strašlivou smrtí. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Počkej, já musím to dát do... Raz, dva, tři, čtvrté patro. Jak slyším tu hudbu, tak mám chuť zapnout si divizi. Nemám křemen. Nemám křemen na okna. Moje, dávaj. Moje stačí, ne? Musí být. Takže říkali jsme čtvrté patro, že? To máme tři. Čtvrté patro. Tak, teď se chcem trefit. Teď se jen trefit na správné takhle. Ale no tak, nezlob. Jo, pojde. Ha, moment. Tady to musí... Jedině... Vypadá, že třetí patro levé okno.
je ještě volné. Teď to musím trvat jako... Tak ty pojď sem. Ty pojď sem. Tohle panáčka chceme do prostředního. Je to rovně nebo? Dobrý, vypadá to poje. Jo, ještě musíme připojit zpátky tady ty dva panáčky. Tak, čtyři. Mám tady dostatek plátů? Ať mi to vyjde aspoň pod kopec. Do piči vyjebané. Jako si dělají srandu ze mě. Fotorežim, to je v pohodě, můžete si fotit. Vidím. Očividně to nemají úplně. A naštěstí jsme přežili. To bych už asi odpojoval hru. A to, abych se zabil, nepotřebuji pomoc hry.
Ach, kdybych si tady dal okna, že jo? A to mám, a co připojit? To je dobrý nápad. Maličko pasují. Hlavolám. Ano, skáču na ten žebřík, abych skočil zpátky dolů. Tak samozřejmě. Opakovaný vtip přestával být vtipem. Tak. Pojď tady. Pojď tady. Takže to je prolezu zpátky dobrý. A tady. Jsi říkal, proč mi to nejde přichytnout. Nazar! No, tady skrém to jde. Teoreticky. Ale stejně to budu muset. Pro díly. Nevyšlo? O jedno. Zavazí hráč. Počkej, tady tu je. Střecha. Takže tak. Tak.
Tak teď to musíme nějak. Ale problém je, že nám asi spadnou pojistky. Jak to tady zapneme? Kde pak je Ferda? To je Ferda. Potom na něho zkusím někdy skočit a proletit se. Malá nepatrná továrna z dálky neznatelná. Skoro. Tak poleď. Ať vím. Kde pak mám postavit skokanek? Škodovka je proti mě úplně nic. Že se mají o něco učit. Nalet! Akorát by mě zajímalo, proč to mám takové světlo, když je noc. Řekl bych, že skokanek bude... Jak je ten sklon? Tak, to máme přitáhnuté. Ještě musím doladit tady ty doly. Jak já to tady mám dát? Jedině, že bych dal... Bych to dal takhle. Jsem tady. Proč se mi to zaskýtá někde do prdele, ty vole. Čtyři. Jo, ale tady se mi nevleze. Odvod. A, jo, leze. Leze, akorát musím udělat...
Kırmızı udak turuna. Tekrar ilerleme. Druid squad. Taverna. Pero tak. Akorát tady tohle jsem chtěl hodit sem. Dobře, jsem to tady měl. Tak teď mi to uskočilo blbě. Jak? Jak ne, nebuď drzej. Jo tak, ty se zase přichytil za nějaký nesmyslný bod. Tak, to máme. Tady necháme slit.
A, už ma trpelo, jo? Tím líp. Kostelník. Jak to tady... Do jaké vzdálenosti to dáme, takhle? Zatracené chudy. Se mi nelíbí. Co takhle? Se mi to zdálo, že to pumpovalo pomalu. Dočovač. Chceme okýnko tady nahoře. Maličko si tady počíme trošku. Trošku železa. Než se to tam asi slí. Tisícovka. To je otázka, jestli mi to maličko spadne elektřina. Když mi jede půlka továrny.
No, chce tu druhou fázi rafinérky. Ať můžu dělat víc elektřiny. Maličko si půjčíme tady. A už máte plno, jo? Už mají plno kluci, už jsou připravení. Kam dáme sloupek? Tady? Tak, ingoty máme připravený. Relativně děláme 120, 240, 480. Autosave. Kdepak máme východ, kde máme vstup? Tady. A, já jsem dole, já dodělal sklad. Já jsem to dole nedodělal. Je sice pěkné, že tady peču, ale nemá to kam jít. Slučovače. Zase akorát trefit. Tak nebo takhle. Maličko mi doprazí tyčky.
Máme tady nějaké tyčky? Máme, dobrý. No stres. Předpokládám, že... No, škoda, že to tady mám otočený. Vidíme, jak to tady vyšpekulírujeme. Tady tenhle můžeme zrušit. Zpátky už to teoreticky nepovedu. Teoreticky. Tak, jo, ještě taková skvělá věc, po hodině a půl. Tak jak tedy uděláme to uhlí? Problém bude tady tenhle dzinzik, no. Prostřední. Maličko. Obejdeme takhle. Překáží rád hráč. To je nějaký vůl u ní. Nepřekážej skupinu.
Так, тим падем. De chaque semaine. Ouais, ça va. Écrivez tout vos. Se máš kvůli někdy. Ináči dzinzík, ale přimůžeme očko. Budu si muset zajít, no, pro materiál. A, mám tady ještě něco, ale to bude málo. To bude maličko. Co to potřebujeme? Nějaké ocelové ingoty? Nebo jak se to jmenuje? Ocelový nosník.
Jak to tam uděláme zatím? Trubky tam máme. Potřebujeme hlavně přiměřeně. Budu potřebovat křemen. Ani můžu udělat stěny. A jdeme neprší. Ještě betonu. Až to bude kompletní budova. Pak a draží potom akorát na střechu. To bude teprve. Hlavolám vlakový. To zase lítá. Ještě tady. Budeme chtít orientačně tohle. Já jsem si myslel, že jsem tady přidal stěnu navíc. Je až tady. Předpokládám, že tři patra budou stačit, ne? Kaž, vypadá to, že jo, že? Jo, to bude stačit.
Nemám prachy. Je to tady na Pikachu. Prostě mi to musí, ty vole, skočit o jedno nahoru. Zas. Tak na to koukám. Vele. No tak. Jak si toho? Prostě se mi to musí otočit. Já to vidím. Nech to. Neotočejte mi to. Ať to není cik-sak.
Tak, druhou budovu máme, no. Ještě ten vnitřek. Ale řekl bych, že stroje nainstalujeme příští týden. Pokud se tady ještě neobjevím zítra odpoledne. Stěny tady mám. Fouká nám tady nikde, že náš kvírka. Co to je? Já jsem si myslel, že jsem někde udělal mezeru. To vypadá jako budova. Nahodíme fasádu. Ještě jsem viděl tady, že? Jo, budu. Tady to bylo? Nebo se mi to zdalo? Nezdalo, tady. Protože ti... Tady trlici... Kdyby mi tady mohli projít. Kde jim to tady maličko nevychází texturově.
ことに来られて、skoč. Nedělej herečku. Tak relativně to vypadá jako budova. Hotová. Au. Já vím, bylo to vysoko. Tak. Připravené to máme. Kolik toho tady dáme? Máme 6 dolů. 12 levaren. Akorát mi to u dvě elektrárny. Řešíme zítra, případně příští týden. Tak asi dám na půl hodinky pauzu a zapneme tanky. No jo, ale ještě mi spousty práce zbývá. Maličko. A to koukáme akorát na malý štíbet. Stavby. Rafinérky si otevřem. A už budou vlaky, tak a tanuk nějak koleje, rozumně. Já ne, já spěchám. Pěkně pijánko.
Máme něco zajímavého? Cedulky. Dvakrát 1 metr, dvakrát 3 metry, dvakrát 2 metry. Co to je tam chvilo? Křemen a vystužený plat. Mrkneme se. To máme. Tady to musíme akorát vyzkoumat. To úplně nepotřebuju. Možná někdy. Nakloněné stěny. Nech jsou nakloněné stěny. Střechy. Jako někdy, možná střechu, možná někdy. Ale spíš až tak příští rok. Čary. Poslední. Tak teď mám dilema. Čary, anebo o trošku větší cedulu. Ale cedulu si koupíme. Počkej, musíme hned vyzkoušet. Cedula, plech a krystal, že? Organizace tady. Jako pořádnou, že? Zkusíme dát 2x3, 2x2, 2x. Já mám vilu, tady. Jako vypadá to pěkně, no, ale ještě kdyby tam byly nějaké pěkné obrázky, ale takové bejkárny, ty vole. Barvy, pozadí. Nechci. Když tady tohle stmavíme, zůstane. A to je ono. Kdyby to šlo, no, nějaký barák ještě postavit. Ale tady v téhle hře ne. Tady to je akorát automatizovaní planety. Čekej, to bylo 3x. Škoda, že to nejde otočit. Hodilem by se mi 2x3, ale. Ale za to. 2x2.
Echáme to a příště. Tak, teď si dám chvilku pauzu. A pak zapneme tanky. Zapneme tankování. Konečně něco pojíma. A nejsem zpět. Kolem 5 přibližně. Už budu prázdný, ale vrátím se. Vracel ses už dost práv. Jsem na řadě. Ty, já jedu.